Další ročník festivalu cyklocestování, který se uskutečnil v konferenčním sále Úřadu práce v Hradci Králové, nabídl návštěvníkům řadu nevšedních zážitků. Tak je to 10. ročník, takže jubilejní, a je to určeno všem, kteří rádi cestují na kole, ale nejenom na kole, ale i co rádi chodí na dokumentární pořady, na cestopisné besedy, takže proto je tady spousta důchodců, kteří na kole necestují, ale přesto si rádi poslechnou zážitky někoho jiného. Prostřednictvím promítání debat se návštěvníci dostali do všech koutů světa a cestovatelé jim povyprávěli, jaké situace při cestách na kole zažili. Z toho, co už bylo, tak já asi vypíchnu takové dvě úplně různorodé besedy. První byla zajímavá beseda Mirka Šlegla, který jel na kole v podstatě po celém světě na skládačce. Více než rok takhle procestoval. A druhá zase naopak úplně jiná beseda byla, to byly manželé Berkovi, kteří se vydali na kole s dítětem podél labské cyklostezky. Takže to je zase něco inspirativního, co může dokázat každý. Doplňkovou záležitostí festivalu byl i prodej nejrůznějších kol a doplňků. Tak v našem případě je to především výstavka nebo o tom, aby si lidé mohli zkoušet nějaké varianty věcí, které nabízíme. My spíš se zabýváme takzvanou alternativní cyklistikou, takže tím, co není moc běžné, skládací kola, lehokola, tříkolky a tak dále. Přímo na místě si mohli návštěvníci reálně prohlédnout kola, se kterými cestovatelé projeli kus světa.